skládací mobily od Google v projektu ARA měly přinést revoluci mezi mobilními telefony, kde si každý uživatel mohl sestavit mobil podle svých představ. Bohužel projekt pomalu umírá a zdá se, že se skládacího mobilu nikdy nedočkáme. Řekl bych, že zatím stojí ostatní výrobci mobilů, protože při možnosti sestavit si svůj vlastní mobil za menší peníze by to uškodilo jen velkým tradičním mobilním značkám. Zakladatel operačního systému Android, Andy Rubin, chtěl přinést revoluční mobil bez rámečků, Essential Phone. A do jisté míry i revoluční je, bohužel čísla prodejů zklamala všechny. Proto tento mobil za několik měsíců zlevnil až o 5000 korun. A jen těžko někdo věří v další úspěch tohoto zařízení. Nokia byla kdysi synonymem pro mobilní telefony a mobil s touto značkou měl v ruce asi každý. Bohužel se Nokia rozhodla dávat do svých telefonů Windows Phone místo mnohem rozšířenějšího Androidu. A od té doby to šlo z Nokii z kopce. Nakonec to skončilo prodejem značky Microsoftu, který posléze celou výrobu Nokii ukončil. V podstatě začíná Nokia zase od začátku s Androidem v jejich zařízeních. Kde ale mohla dneska Nokia být, kdyby nezaspala dobu a vybrala si ten správný systém? LG Flex byl takovou menší revolucí ohebných telefonů, i když moc lidí toto ohnutí nechápalo. Dobře vybavený telefon to měl díky své zvláštnosti velice těžké a ani vysoká cena tomu moc nepomohla. LG byl tehdy jediný výrobce, kdo ohýbal mobily jako banán. A to se mu vymstilo. A úspěch se nedostavil ani druhou generací tohoto mobilu. Google Glass byl takový malý náhled do budoucnosti a plno lidí si fungování s chytrými brýlemi umělo představit. Ovšem po čase toto nadšení opadlo a většině lidí brýle od Google přišly už zbytečné a nepraktické. Google svoje brýle vyvíjí tiše dál, ale tak jako u hodně projektů u Google mohou i chytré brýle dostat stopku. Pár let zpátky přišel Samsung se svým vlastním operačním systémem Tizen, který nasadil i do svých mobilních telefonů. Bohužel bylo jich jenom pár. Velkou vadou na kráse byla mizerná bezpečnost systému. A tak dneska najdete tento operační systém hlavně v hodinkách od Samsungu, kde fungují lépe než Android Wear. Takže Tizen je propadák jenom tak na půl. Žijeme v době, kdy všechno možné dáváme na internet. Apple zálohuje veškerá vaše data pomocí iCloudu a právě tato služba byla už několikrát napadena hackery, díky kterým unikly na internet nahé fotky některých celebrit. Jistě, v první řadě je to hloupost něco takového fotit a posílat, ale ještě větší je mít zálohu zapnutou a vědět, že vaše nahé fotky někde leží a čeká se na jejich objevení. iPhony i přes jejich dobrou pověst při jejich uvedení provázely velké problémy. U iPhoneu 4 byl například velmi špatný signál kvůli konstrukci a materiálu na zádech telefonu. I přes různé aktualizace a rady Apple, jak mají uživatelé kvalitu signálu zvýšit, to byl prostě problém, na který hodně uživatelů nezapomene. Ono dokázat si s telefonem i zavolat je docela u mobilu důležitá věc, bez ohledu, co všechno ostatní to umí a jestli to na zádech má jabko, anebo ne. Před pár lety ještě věc, kterou měl každý doma, ale tím, jak se mobily stále zvětšovaly, začaly být tablety zcela zbytečné a proto je dnešní prodej tabletů nižší než před pár lety. Proč mít 5,5-palcový mobil a k tomu 8-palcový tablet? Je tedy logické, proč o tablety už není zájem. Kauza, která udělala Samsungu špatnou reklamu na hodně dlouho. Řada Note patří u Samsungu k tomu nejlepšímu. A tak se očekávalo, že Note 7 bude skvělá. A ona i skvělá byla. Bohužel už pár dní od spuštění prodeje se začaly objevovat výbuchy a splanutí baterie. Dokonce vás v jistém okamžiku s tímto mobilem nepustili ani do letadla. A tak byl Samsung donucen ukončit prodej tohoto modelu. Odhaduje se, že kvůli tomuto incidentu Samsung přišel skoro o 6 miliard dolarů. A to zabolí.
Au. Thank you.